banky Union Banka, všechny ty pozůstatky 90. let, kdy se vlastně v té první fázi se pomocí privatizace tunelovaly majetky, pak přišla druhá fáze, to bylo tunelování bank, to jsou ty banky, které jsou tam, a když potom přišel lepší bankovní dozor, tak se musel hledat jiný způsob loupení. Takže máme tam tyto kauzy ještě, které se táhnou z 90. let, které poměrně pozdě se začaly šetřit, protože dlouho nebyl zájem je šetřit, to byl jeden důvod zpoždění. A pak samozřejmě i při tom šetření byly nejrůznější průtahy, které můžeme se dohadovat, co bylo jejich příčinou. Tady by nám spolehlivou informaci mohl možná dát nejvyšší státní zástupce, ale rozhodně ne pan ministr Blažek v tom svém poměrně velmi nekonzistentním, nepřesném a selektivním projevu, kde si vybíral jen to, co se mu hodilo. Takže, když řeknu, že skutečně to vypadá tak, že u pana prezidenta Klause tím motivem je jakási tečka za všemi těmito různými typy tunelování, rozkrádání majetku, které probíhalo v 90. letech a ke kterému Václav Klaus projevoval vždy poměrně velkou benevolenci, protože on byl ten, který nechtěl nikdy nic podobného moc vidět a mluvil o tom, že nerozeznává špinavé peníze. Takže tohle je skutečně v intencích toho, co se tady odehrávalo v minulosti a s tím pan prezident byl velmi těsně spojen. Tak kromě toho máme tady ty nové typy trestné činnosti, což je poměrně docela zásadní, kde poměrně pěknou ukázkou toho je kauza soudce Jiřího Berky a slavný gang pana Berky. A u toho bych se zastavil, protože mi připadá, že na té věci se dá demonstrovat celá zrůdnost amnestie, se kterou jsme tady konfrontováni. Já vám, přátelé, vylíčím to, co si myslím, že aspoň v několika slovech by bylo dobré tady ukázat. Co to vlastně je takový konkurzní podvod? Takhle to je jenom takový terminus technicus. Ale já jenom bych chtěl, abyste si představili, jak to v praxi vypadá. Konkurzní podvod, když jsem se zajímal u těch, které potkal, tak jsem dostal tyto informace. Celá ta parta pana soudce Berky, která je teďka nevinná, to abych se bál, že teďka budu já napaden, že tady někoho, kdo je nevinný, mluvím o něm jako o zločinci, ale já si to dovolím, když mě někdo poprosí, mi dá trošku vody. Jestli bych mohl poprosit, Honza neví, jak to učinit, ale hoď po mně flašku třeba. Já znovu poprosím pana ministra, už to máme vyzkoušené, tak poprosím, aby předal vodu panu řečníkovi. Děkuji, ten slušnější způsob jsme zvolili, ano. Děkuji. Takže dovolte mi, abych vám vylíčil něco, co mně připadá přepadení na moři. Připomíná mi to přepadení na moři pirátskou lodí. Tak mi od těch, které to potkalo, mi bylo vylíčeno, že to funguje asi takto. Celá ta skupina gangu pana Berky pracovala na objednávku. Prostě vytipovávali si poměrně fungující podniky, zajímali se o to, který podnik je vhodný právě na takové přepadení, jako když pirátská loď kdysi plula po moři a vytipovávali si nějakou takovou bohatou obchodní bárku, která vypadá, že je plná zboží a kterou se vyplatí přepadnout. Tak takhle si, řekněme, tento gang vybíral takový podnik, který je dobrý na to přepadení. Sehnali si prostředníka, který vytipoval nějaké reálné věřitele a pak našli pohledávky, které třeba ani nebyly v účetnictví, třeba jenom 10 000 a ty si postupovali. V několika krocích si je postupovali, zatajili samozřejmě to postoupení těch pohledávek a nakonec zcela neznámý, jako by na nich nezávislý subjekt podal návrh na konkurs. V rámci jednoho dne byly podány 3 návrhy na konkurs a do 20 minut pan soudce Berka sešel ze své pracovny do podatelny a tam ty 3 návrhy na konkurs našel. A pak většinou v pátek večer, v pátek odpoledne ten konkurs vyhlásili den před víkendem. Sdělí se představenstvu, že je zbaveno pravomocí a v neděli odpoledne se dorazí do podniku, řízení podniku přebírá správce, tam byla ta velmi frekventovaná postava pana Tonata, který se tam často vyskytuje a když už potom toho je moc, tak má tam tu náhradní ženu, která to dělá za něho.
Takže ten se dostaví s ochránkou do podniku odpoledne a shromáždí se poměrně často vyděšené představenstvo nebo vedení podniku a poměrně silnými výhruškami se jim říká, že se musí podřídit jejich požadavkům. Především se po nich chce, aby se vzdali práva na odvolání, s tím, že jim říká, pokud se nepodřídíte, tak zastavíme výrobu a tím budeme blokovat i výrobu v těch kooperujících třeba podnicích, což se může vést k hromadnému zhroucení celého podniku. Oblíbená finta byla, že ten ustanovený konkurzní správce před ředitelem podniku zavolá soudci Berkovi a před ním se domluvá s tím soudcem Berkou a pak položí telefon a řekne, vidíte, my jsme dohodnuti, kdybyste podali odvolání, tak s panem soudcem jsme tento zamítne a vy vlastně nemáte šanci. Takže takhle se demonstrovala ta síla, ta domluvenost těch orgánů vlastně toho státu, kteří dávali najevo, nemáte šanci, přijměte všechny naše podmínky. Víte, proč to říkám? Protože na tomhle, jak to líčíme, vidíte, co je na tom hrůzostrašné. V případě konkurzních podvodů, to je zločin, organizovaný zločin zvláštního typu, kde se vlastně na tomto zločinu podílí stát, státní instituce. To je vlastně na tomto hrozné, že ti podnikatelé, tyhle pilíře státu, podnikání, jsou tady konfrontováni se státem, který je vlastně sám součástí toho zločinného spiknutí. A do toho jsou zataženy policisté, banky, bankovní dozor. A protože všichni v tom jedou. Takže ten podnikatel chudák na to hledí a má pocit naprosté bezmoci. Protože vidí, že ten stát, ty státní instituce jsou všechny dohodnuté. To je na tomto hrůzostrašné. To je to selhání státu. Toho státu, který má těm lidem pomáhat, který má být oporou a ochranou, třeba i v té ochraně vlastnictví, majetku, tak ten najednou vystupuje jako pirát. Jako pirát, který je přepadne a kterým dává najevo, že se vzdejte se, jako když na ně vytáhnou ty bambitky, jako ti loupežníci na té lodi a řeknou, vzdejte se a vydejte zboží a všechno, protože v opačném případě nemáte šanci. My máme přesilu, my jsme domluveni všude. No přátelé, jak to pokračuje dál v takovém podniku? Pěkný příklad vám řeknu konkrétní, závod ZKL Klášterec nad Ohří. Když teda do něho vtrhla tato pirátská banda, tak tam bylo zaměstnáno 620 lidí. Dneska je jich tam, přátelé, 250. Byly ukradeny technologie, zásoby. Do dneška ten podnik jede jako poloprovoz. Do dneska se nespamatovali z tohoto loupežného, z té pirátské bandy, která je takto přepadla. Ty následky jsou ničivé. To znamená, přichází se o pracovní místa, rozpadá se výrobní program. No a co udělali dneska, když se to potom stalo součástí, řekněme, dostalo se to k soudu, zaplať pán Bůh, začalo se to šetřit, ukázalo se, že to jsou tedy ti piráti, probíhá trestní stíhání. Už to vlastně vypadalo v tomto případě, že dojde k pravomocnému odsouzení. V téhle fázi představitelé podniků se obrátili na ministerstvo spravedlnosti, na ministerstvo financí a ministerstvo průmyslu a požádali je o náhradu škody, které jim vlastně tady stát způsobil. A víte, co jim řeklo ministerstvo financí a co jim řekli ti? Samozřejmě, to je opravdu selhání státu, státních institucí. Máte nárok na náhradu škody. Potřebujeme od vás jedinou věc. Víte, co od nich potřebují? Můžete hádat. Pravomocné odsouzení pana Berky. Přineste nám pravomocné odsouzení pana Berky a dostanete náhradu škody. Takže jsem mluvil s generálním ředitelem, který mi řekl, že takovouhle sprosťárnu ještě od státu nezažil. Ve chvíli, kdy ten stát vlastně uznal, že to je jeho vina. Vlastně krátce předtím, než by se potvrdilo to pravomocné odsouzení, jim vlastně amnestií se sdělí, že nedostanou nic. Že ta pirátská banda bude propuštěna, že dostane dokonce zpátky majetek, to je to legalizace výnosu z trestné činnosti. Chápete, co si těchto lidí mají o tom státu myslet? Jako dovedete se vžít, že tady někdo rozbil podnik, vyhnal z něho 400 zaměstnanců, zlikvidoval ten program,
likvidoval jim technologii, všechno. To fungovalo předtím. A výsledek je, že dokonce i když se to prokáže, tak přijde tahle skvělá amnestie, která jim řekne, že mají jenom oči pro pláč. Ten stát prostě dá o to, jako oni mají pocit, že to je zločinné spiknutí toho státu. Že si to prostě pan Berka někde musel zařídit. To přece není možné, aby ten stát dal takto od toho ruce pryč. Vážení přátelé,